Vás vítám u dalšího videa v sérii Dobrý překlad není vidět a mým dalším hostem je Petr Onufer, redaktor nakladatelství Argo. Petře, vítejte. Dobrý den. A děkuju, že jste přijal pozvání do této naší série. A já bych se vás na úvod zeptala na tu tezi, která je vlastně názvu celé té série a která se dá chápat buď jako pravdivé tvrzení, které má asi implikovat, že špatný překlad je vidět, zatímco ten dobrý ne, ale zároveň jsme tam nakonec dali otazník, protože je otázka, jestli to tak skutečně je, nebo jestli ta situace není komplikovanější. Tak z vaší redaktorské pozice, jak vidíte odpověď, adekvátní odpověď na tuhle otázku? Ta otázka je vražedná, protože dobrou odpověď asi najít nelze, když překlad je vidět hodně, tudíž se jaksi ztrácí za tou osobností autora. Je někde drobný problém, když není vidět vůbec, zase se jaksi stírá ten fakt, že je to překlad. Není na to dobrá odpověď. Primárně je nutné si uvědomit, že prostě ten překladový text je text původní do jisté míry, ne, do jisté míry, je to text původní, ale zároveň text, který stojí jaksi ve služebné pozici vůči originálu. Takže ideálně musí být věrný, musí být krásný, musí fungovat v tom cílovém jazyce a zároveň být zavázaný tomu původnímu jazyku. Musí jaksi ukazovat něco, že se jedná o překlad, ale zase zároveň by měl plynout zcela přirozeně. Prostě chceme toho po dobrém překladu tolik, že to v podstatě nemůže splnit. Takže je to vždycky vlastně případ od případu a musíme se bavit ad hoc, jestli ten daný překlad, to, jak je vidět nebo jak není vidět, je v pořádku nebo není. Vlastně na tu otázku lze odpovědět tak i tak a nespleteme se. Takže vlastně je to dobrá otázka, protože provokuje různé typy odpovědí. Mně se líbilo, že jste vlastně směřoval jako takovým směrem, že se člověk musí zeptat, že za tím překladem je vždycky ten překladatel. A možná je dobrá otázka, kdo je dobrý překladatel jako osobnost, jaké musí mít dispozice pro to, aby mohl třeba ve své práci dosáhnout dobrého překladu. Tak jak vy vlastně zase ze své pozice i profesní vnímáte tu pozici třeba ideální dobrého překladatele nebo takovou, která se tomu límitně blíží? To je těžké, já se živím jako redaktor, protože jako překladatel bych se neuživil, ale připadám si spíš jako překladatel, takže když rediguju cizí překlad, tak se snažím jaksi nevkládat do toho tu svoji překladatelskou osobnost tolik, abych svůj třeba jiný přístup tomu druhému překladateli vnucoval. Vlastně něco podobného se dá říct i o vztahu překladatele ve vztahu k autorovi. Ten překladatel se nemá snažit autora opravovat, korigovat, předělávat, má se snažit mu posloužit a ideálně ho nějakým způsobem vykládat. Jak stane se, že se s ním naprosto nepotká, stane se, že dojde k vzácné symbioze, ale vždycky si musí mít překladatel na paměti, že jaksi je tady ten autor, kterého je třeba ctít. Když tohle na paměti nemá, když se chce především předvést a jaksi ukázat, jakým širokým rejstříkem vládne a jak má zvládnuté to řemeslo, či dokonce umění, tak ty výsledky bývají problematické. Třeba je to efektní text, ale jaksi z hlediska překladatelské věrnosti to nesedí. Zároveň tohle je taky další nezodpověditelná otázka. Je lepší překlad, který se snaží zoufale o věrnost a nedá se moc číst, nebo překlad, který se hodně vzdaluje originálu a čte se parádně a čte se sám a lidé z něj mají radost. Na tohle není odpověď. Nakladatelský praktik nebo nakladatelský cynik by vám řekl, že je určitě lepší ten druhý případ, protože to ocení víc čtenářů. Filolog, který zkoumá jaksi jazykovou věrnost, se bude přidržovat třeba toho věrnějšího překladu. Existují překladatelské školy, v různých jazycích se tohle řeší jinak, třeba v překladu z angličtiny. O tom bychom mohli mluvit dlouhé hodiny, jak moc se liší anglosaský přístup k překladu od třeba českého. Není na to jedna definitivní odpověď. Vždycky je to zase případ od případu. Někdy se vám vyplatí být věrnější textu, někdy je od něj třeba jít dál, ale vždycky by ideálně člověk měl mezi těmi dvěma poli kolísat a pořád mít na paměti ten druhý. Když se snažím tady být efektní a odpoutávám se od toho originálu příliš, neměl bych to jinde vykompenzovat a tak dál. Děkuju.
A myslím si, že v tom, co jste říkal, ať už jako redaktor nebo jako překladatel, zaznívala ta vlastně vysoká potřeba sebekontroly a pokory, ať už vůči tomu originálu nebo vůči té práci jiného překladatele, kterého máte redigovat. A zároveň se mi i z hlediska toho provozu knižního trhu hrozně líbilo, že tam bylo vidět, jak důležitá je i ta role toho redaktora v celém tom procesu, nejenom toho překladatele, který je na tom vstupu. Děkuju. A my jsme tady dnes mimo jiné proto, a pozvala jsem si vás mimo jiné proto, že máme představit Viktora Janiše jako překladatele a jeho práci, možná i někomu, kdo o něm ještě dosud neslyšel, protože se nikdy nezajímal o to, jak se žije českým překladatelům umělecké literatury a jak se žije těm nejlepším překladatelům umělecké literatury nebo literárního překladu mezi námi. A zároveň, kdybyste třeba mohl nám představit svůj osobní pohled na to, co dělá z Viktora Janiše dobrého překladatele. Viktor Janiš je především velmi oblíbený spolupracovník, je to můj kamarád a jeho práce si považuji. Znal jsem ho jako překladatele ještě předtím, než jsme se poznali osobně, takže jaksi ty profesní základy byly položeny dávno, že s ním občas se potkám na nějaké společné práci, je vždycky radost, krom jeho dodržování termínu, jako každý profesionální překladatel s tímhle Viktor mívá problémy, ale tak to je celkem dáno povahou toho povolání, protože prostě překladatel na volné noze je štvanec, který opravdu se musí otáčet strašidelným způsobem, aby se uživil, za což také můžou trochu nakladatelé, tam si je třeba nasypat popel na vlastní hlavu, ale prostě věnovat se literatuře v českém prostředí je vždycky trochu řehole a doplácí na to člověk minimálně po té finanční stránce. V každém případě Viktor Janiš je skvělý překladatel, protože umí dobře česky, protože umí dobře anglicky a protože umí dobře číst, protože dokáže tyhle tři schopnosti využít k tomu, aby zároveň posloužil svému překládanému autorovi a zachoval si jakýsi svůj vlastní styl, kterým překládá. Jak ten styl vypadá, by bylo na nějakou delší a zevrubnější analýzu. Nejde asi vypíchnout nějaké jako konkrétní rysy, konkrétní výrazy, konkrétní slovní spojení, ale lze, myslím, konstatovat, že Janišovy překlady poznáte třeba od jiných, že jaksi, když člověk pracuje s jeho texty, tak v tom tu osobnost autora, respektive osobnost překladatele, prostě pozná, že ho tam občas něco jaksi ťukne a jemu dojde, kdo to vlastně za tím textem stojí. Zároveň to samozřejmě je taky dáno tím, že Viktor Janiš třeba víc než mnozí jiní kolegové si vybírá jaksi specifické, nebo vybírá si texty z jakési specifické skupiny. Je poměrně žánrově vyhraněn, druhově vyhraněn, je to mimo jiné specialista na komiks, na grafický román, což je termín, který mnozí lidé zuřivě nesnášejí a vyvracejí. Řekli by komiksový román. V každém případě, jak si tomu náročnějšímu komiksu se Viktor Janiš věnuje dlouhodobě a myslím s výtečnými výsledky. Dál ho zajímá historický román, neoviktoriánci, různé odnoše, sci-fi a tak dál. Vlastně za pozornost stojí i to, co Viktor nechává stranou. I to, a samozřejmě by měl od nakladatelů nabídky, čemu se může věnovat, ale Viktor si prostě hlídá to své a je to dobře. Ví, kde je doma a co ho překladatelsky a profesně zajímá a toho se drží. Jedna z těch jako vlastně hranic, za kterou až na jednu kanadskou výjimku nechodí, je vlastně ta preference britské literatury pro překládání a vlastně nepřekládání americké literatury. K tomu se kromě Margaret Atwoodové jako Kanaďanky a možná nějakých dalších dílčích věcí. Myslím, že sám to jako by někde ve svých rozhovorech komentuje. Tu a tam nějaké, myslím, americké sci-fi, jestli si dobře pamatuju, ale je pravda, že jak si Viktor je anglofil a primárně sleduje tu ostrovní literaturu, to je fakt. Kdybyste měl někomu, kdo se s jeho prací ještě nesetkal, doporučit některá, je to vždycky těžké, zvlášť někoho, kdo přeložil více než stovku knih, ale doporučil nějaké práce, které dobře reprezentují to, jak překládá, co byste vybral? To je strašně těžká otázka. Právě vzhledem k tomu množství,
Možná bych zrovna volil tu jednu kanadskou výjimku, protože Margaret Atwoodovou u nás překladala spousta překladatelů, dokonce spousta výborných překladatelů, ale ty jeho Viktorovy překlady se, myslím, mezi těmi skvělými kolegy nestratí. Proslulé, lidi to hodně oblibují, jsou jeho překlady gejmenových textů, to myslím, že taky stojí za to. Těžko říct, doporučil bych prostě čtenáři, ať se pořádně podívá na překlady, které Janiše jako takové asi nesáhne vedle. Vy jste říkal sice, že je těžké vybrat nějaký konkrétní postup nebo jakoby proces v rámci toho řemeslného postupu nebo i nějakých jako těch řešení vlastních kreativních. Ale já se přece jenom zkusím zeptat, máte nějaké z redakční práce s Viktorem, když jste se setkali profesně, máte vy nějakou zkušenost z redakce jeho překladu, kde jste si říkal, že některé to řešení je fakt jako geniální nebo výborné, že to byl výtečný nápad, které byste s námi mohli sdílet? Nevybavím si konkrétní případ, ale určitě se tohle děje často. Prostě když redigujete text výborného překladatele, tak se člověk nad tím raduje často. Asi se zaradujete, jak si ego nakrmí víc, když mu opravíte nějakou tu chybu a všimnete si něčeho, kde se ten kolega utnul, ale stejně tak se jaksi nezištně radujete z těch skvělých řešení a u Viktora jich bude vždycky spousta, to o tom není sporu. My jsme tady dnes se bavili o tom jeho řešení, jak přeložit folkské nářečí pod Krkonošským v jedné knize, kterou překládala, že vlastně ukázalo se, že to vždycky taková souhra buď toho, že tam člověk tíhne k té oblasti, protože ji zná z dětství, anebo i toho, že existuje jako jazykovědná literatura, slovník a nějaký komentář k tomu, jak vypadá syntax toho nářečení, což je vlastně, myslím si, že ta, a to jsem s váma chtěla konfrontovat, jestli to vidíte podobně, že ta překladatelství takhle vypadá jako velmi dobrodružná činnost a ne jako mnohahodinové sezení u počítače. Kdyby jste měl z tohle hlediska ukázat nebo vybrat nějakou perspektivu, která ukazuje umělecký překlad jako něco dobrodružného, jako vlastně dobrodružství a nejenom tu fachu každodenní, to řemeslo. Co to pro vás je, ať už z redakční nebo překladatelské zkušenosti vlastní? Primárně to dobrodružství je, jistě dobrodružství jazykové, často dobrodružství interpretační. Při překládání z angličtiny je to, myslím, poměrně patrné, protože angličtina je notoricky mnohoznačný jazyk a vybrat si to pravé řešení do češtiny je vždycky těžké, ale jak si ten podíl toho vražedného mnohahodinového sezení, které není vidět, je obrovský. Překladatelství opravdu je do jisté míry řehole, která není vidět. A když se bavíme, toto zajímavé na ní, takové ty třešničky na dortu pověstné, jsou zlomek té práce. Vždycky dobrý překlad se nepozná podle těch dobrých nápadů, které můžete nebo nemusíte mít. Dobrý překlad se pozná podle toho, že jaksi nedrhne jazykově, že plyne, valí se pořád dopředu, že překladatel umí vystavět sousloví, umí z něj postavit větu, z té potom skládat odstavec, odstavce spolu propojit na stránce a ty stránky poskládat v dobrou kapitolu a takhle vystavět 300, 500, 700 stránek. To je šílené úsilí, aby vám ten text jako celek držel pohromadě. Přeložit jednu větu nějak originálně, zábavně, působivě umí kde kdo. Udržet tohle po delší dobu už každý neumí. To je taky dobrodružství, jenom dobrodružství jiného druhu a jaksi takové tektoničtější, postupnější, pomalejší. Je pravda, že tohle se špatně vysvětluje, protože samozřejmě vždycky se s nás mluví o těch efektních věcech. Mm-hmm. Mě vždycky může vzít čert, když se prostě všichni dohadují nad tím, že je něco špatný překlad, protože se tam na stránce 279 překladatel utnul na nějaké věci, natropil tam komický omyl a tím pádem je to špatný překlad. Tak to není. I jaksi ty ikonické překlady velikánů českého překladu
jsou plné chyb, protože prostě před rokem 89 nebyly slovníky, nebyl internet, nebyla možnost vyjet za železnou oponu, nemohli jste si v některé věci vykorespondovat. Takže v těch opravdu jako milnících českého překladu najdete boty, které bychom dneska odstranili během 10 sekund, protože si je vygooglujeme. Ale to neznamená, že to jsou špatné překlady. Tyhle lexikální drobnosti jsou viditelné na první pohled, rozumíme se nad nimi, je jasné, kde je problém. Totéž nějaké slovní hříčky. Slovní hříčka je vždycky dílem za trest, dílem za odměnu. Za trest, protože je někdy prostě neřešitelná z povahy daného jazyka, za odměnu, protože se u toho prostě strašně vyblbnete a je to legrace. Ale není dobrý překladatel ten, kdo umí nejlépe vyřešit slovní hříčky. Když byla řeč o sci-fi, vždycky se lidé ptají na překlady Jana Kantůrka. To prostě podle mě nejsou moc dobré překlady, přestože je tam strašná spousta jazykové invence a tak. Ale naráží to na to, že ten překladatel nedokáže jaksi vystavět věrohodně text tak, aby nedrhnul, aby nějak plynul, aby fungoval přirozeně. Ale je tam, jak říkám, je tam strašná spousta invence, dobrých jazykových nápadů, slovních hříček, to všechno tam je. Myslím, že to úplně nestačí. Reálně by překladatel měl být schopen pojmout tohle všechno. Děkuji, já myslím, že teď jste mi úplně přinesl nádhernou odpověď na tu mou původní otázku, jestli dobrý překlad je nebo není vidět. A to skrze tu tektoniku a kontinuitu toho překladu. Takže já jsem velmi spokojená, protože je to netriviální odpověď, přesně tak, jak jsme konstatovali, že je potřeba na to odpovídat netriviálně. Já na vás mám ještě poslední otázku, jako na člověka z nakladatelské praxe, který se věnuje jednomu jazykovému prostředí a překládání literatury z jedné jazykové oblasti. Jak se vám žije se dvěma jazyky, které máte permanentně kolem sebe a ve své hlavě? Delší dobu, jaké je soužití pro vás a jak se mění v čase? To je zajímavá otázka, podnětná otázka a asi by se o tom dalo mluvit dlouho. No, primárně by člověk toužil potom, aby oba jazyky uměl líp, že jo? Ten tím mateřským vládne na nějaké úrovni, tím osvojeným hůř. Bylo by dobré, kdyby v obou případech člověk dokázal sáhnout hloubš do minulosti a tak dál, a tak dál. Prostě vždycky se je i ve svém jazyce co učit, natož v tom jazyce osvojeném. Zároveň je ta koexistence bezvadná právě proto, že ukazuje, jako pořád vás vrací k nějaké nadstavbě toho jazyka, k nějaké reflexi, k nějakému metajazykovému přemýšlení, k tomu, že vlastně nic v jazyce není samozřejmé. Je dobré, když člověk překládá, má nějaké formální vzdělání, protože mu někdo nabušil do hlavy minimálně to, že jazyk se stává ze znaků a tyhle věci. S nás se potom o těch věcech přemýšlí, ale není vyloučeno, nebo je zcela běžné, nebo není zcela běžné, ale není to vyloučené, je možné, že člověk bez formálního jazykového vzdělání prostě tohle všechno pojme intuitivně. V každém případě to, že koexistujete s dvěma jazyky, je, myslím, úžasná věc. Já bych byl rád, kdybych těch jazyků měl víc a ovládali daleko líp, to by bylo krásné, protože by ta jistota a zároveň interakce byla daleko větší a živější. Dobře, děkuji vám moc za tu odpověď i za rozhovor celkově a budeme se těšit zase někdy příště. Díky. Nasledanou.